Ahoj, já bych moc ráda všem čtenářům nakladatelství Golden Dog popřála pohodové svátky, pohodový konec tohoto roku a aby všechny hrůzy a horory se k ním dostávaly pouze ze stránek knih, nejlíp těch našich samozřejmě. A u této příležitosti bych ráda představila i limitovanou edici Omnibusu Očistec se zimním přebalem, takže pokud máte rádi zimu, pokud máte rádi severskou hudbu, třeba tvrdší hudbu, nevadí vám trocha toho tvrdšího sexu, nějaká ta krev, tak určitě doporučuji. A taky na tom přebalu najdete autorské fotografie, jsou tam i autorské ilustrace, takže i pokud hledáte vymazlenější, dobře udělaný knižní dárek, tak by se vám tahle zimní očista mohla hodit a líbit. Budeme rádi určitě nejenom hrdinové, které jsem tam v té knize docela dost potrápila, a já jako autorka, ale i nakladatelství Golden Dog, které do tohoto příběhu krvavého docela dost investovalo a dovedlo ho až do této krásné vázané podoby. Každopádně úplně všem čtenářům bych hrozně ráda popřála hodně zdraví, štěstí a taky sil do nového roku, protože už na vás pomalu chystáme s našimi kolegy nový jubilejní 10. HororCon. Takže se uvidíme.